Tak jsem zase zpátky. Zdar lidi. Zpátky ve videu, zase zdravím v tom samém místě. Je z jednoduchého důvodu, protože pak vždycky zapomenu. Zapomínám zdravit, loučit se a podobně, takže to tak nějak v těch videích chybí. Za to se omlouvám. Prostě hlava děravá. OK. Chtěl bych zase říct pár věcí. První věc je, že hrozně vám děkuju za to, jak jste mě teďko začali sledovat, jo. Protože vždycky moje videa měly nějakých 100, 120, 200, 300 shlédnutí a najednou jsem teďko na víc než 2000 z posledního videa, kde jsem rozebíral, jsem si jel koupit to Plexi. A najednou prostě obrovský boom se shlédnutím a strašně vám za to děkuju, protože to jsem hodně nečekal. Když jsem vstal druhý den ráno a viděl jsem, že tam prostě padlo 1000 views. Ani ne, no zhruba plus minus půl hodinka za 24 hodin. Tak mi to fakt dostalo, jako to jsem nečekal. Takže díky moc za podporu. Doufám, že to takhle půjde dál. Nějak. Fakt skvělý. Tyjo, úplně mi to dostalo. Nečekal jsem takový rychlý nástup. Teďko asi k tomu hlavnímu tématu. Vlastně ne, teď už ne týden, ale teďko 2 týdny zpátky v neděli. Nebo v pondělí, já už nevím vlastně, co bylo za den, ale byl na kanálu Tudy Dudy Studio, byl stream. Já jsem tam byl taky. Řešilo se tam, jaká je nejlepší motorka do 35 kW. Jo? No, o tom se bavit nechci. Já chci mluvit o tom, co tam hrozně z vás psalo. Hele, co si mám koupit za motorku? Nejčastější otázka. Co si mám koupit za 125? Co si mám koupit, když mám A2? Co si mám koupit, když mám Ačko? Jako chápu prostě, člověk se trochu poradit, ale formulace otázky, co si mám koupit, mi přijde jako, řekni mi, co mám dělat. A na tuto mi napadla prostě jenom jediná věc a to jsem právě chtěl rozebrat. A pro ty, co tohleto video absolutně nezajímá, tak ve zkratce budu akorát řeknu to, že kup si co chceš. A teď abych to trochu rozvedl. Podle nějakého logického sledu máš začínat na slabší, silnější, naučit se. Jenomže když prostě máš Ačko, předtím si motorku neměl a chceš na něčem jezdit a hrozně by si chtěl. Líbí se ti S1000R třeba, nebo Panigale, nebo Harley Davidson, cokoliv. Tak, to je vůně té barvy. Tak si nekupuj 125 na 2 roky na zaučení, ale kup si rovnou prostě to S1000R, ne? Ne, tady je to prostě jenom o tom, jak moc velký seš idiot, jak moc velký seš magor. No, jestli seš totální kretén, co tahá za heft, jak blázen, jo, tak se pak nediv, že skončíš ve škarpě. A jestli to máš v hlavě trochu srovnaný, jako můj kamarád, se kterým jsem tam jezdím, tak ten začíná na kavě Z1000, jo. No a tohle ta kava, on prostě měl kolik? Měsíc? 6 týdnů řidičák. 6 týdnů řidičák. A po 6 týdnech se vydal na Grossglockner. Řeknete si, to je prostě idiot, nevyježděnej, neskušenej. Problém je spíš v tom, že on to má v hlavě srovnaný. Jo, v tu dobu čekal dítě a jako není magor, jo, aby se prostě zabil. Netahal za to jak šílenec, pominutec, nepředjíždí jak idiot a potom to je. Kup si absolutně co chceš. Pak samozřejmě záleží, kolik máš peněz, jo, to si potom vydělej, viď, ale já taky začínám na tomhle, jo, je to prostě, je to 9 kg, je to na Ačko až. Začínám na tomhle, je to velká těžká motorka, těžká jako prase. A já na tom začínám. To je moje 2. sezóna teďko. Jo, že absolutně prostě ser na to. Ser na to, co ti kdo říká, že musíš mít nejdřív 125, že musíš mít nejdřív 50, že musíš začít na simáči. Samozřejmě je to bonus, je to hodně velká výhoda, protože to jsou lehký, levný motorky, na kterých seženeš díly všude, jo. Když já rozstřelím tohle, tak jsem docela, tak jsem nahranej, jo. Protože se té opravy nedoplatím.
Takže si jezdí úplně na čem chceš, kup si co chceš, nezáleží na tom, kolik to má kubíků, kolik to má koní. Všechno jenom o tom, co máš v hlavě, jak dokážeš kontrolovat své zápěstí, jak to dokážeš jako řídit. No, takže takovýhle vyjádření k lidem, který se prostě vypisujou otázkou, co si mám koupit za motorku? Co si mám koupit? No, chtěl bych taky říct, to právě když jsem hodil jedno ze svých videí na tu facebookovou page motorkáři.cz.sk, tak vypadlo tam pár komentářů. Něco byla konstruktivní kritika, něco totální, úplně nudnej, trapnej hate. Ale chtěl bych na to reagovat. Zaznělo tam, tvoje videa jsou absolutně o ničem, nebo to je totální píčovina. Ale to motovlogy jsou, ty jsou o ničem. Sledujete někoho, jak jezdí na motorce, natáčí si to na kameru a mele přitom nějaký kraviny. To jsou přesně motovlogy. Jakoby snažím se do toho vždycky zakomponovat nějaký téma, snažím se o něčem vždycky mluvit a je to roztažený, prostě máte pravdu v tom, že ta moje zpráva, co říkám, se dá vejít do 1 minuty, ale to prostě můžu napsat komentář na Facebooku, ale takhle aspoň jakoby proč to dělám, proč to točím, no pro mě je to taková přidaná hodnota, tím, že já bez kamery prostě nejezdím, už jenom z hlediska bezpečnosti, já bez kamery nevyjedu, jo. A co ty záběry, já je potom vyhodím, tak jsem si říkal, no tak já to budu stříhat, no, jo, dopředu vám to říkám, moje videa jsou absolutně vohovně, ale jsou lidi, ke kterým se to líbí, jsou lidi, kterým to přijde jako dobrý. Jsou lidi, kteří rádi koukají na motovlogy. Jsou lidi, kteří si z toho něco vezmou, jsou lidi, kteří rádi koukají na to, že někdo jezdí prostě na motorce. Prdele. Jsou lidi, že jezdí někdo prostě na motorce, oni se na to můžou koukat. Já třeba když nejezdím, tak se koukám na to, no. Tak se na ty motovlogy koukám. Pánové, ale takhle se jako na zastávce nestojí, jako když už stojíte na zastávce, tak OK, ale prostě ne v protisměru. Jo, že motovlogy jsou absolutně o ničem. Podívejte se, a potom taky vyznělo někde, že moje motovlogy jsou úplně o ničem, že jiný jsou lepší. Takže já bych třeba, jako nechci tímhle dávat nějaký hate, ale podívejte se třeba nejsledovanější český motovloger Tom Blackout. Jeho poslední video je celý jenom o tom, kam pojedu, já nevím kam jet, tak jedu tamhle, no co teď, pojedu tamhle, tak jo, hele kluk si kope s míčem, tak já si s ním zakopu. Tematika absolutně žádná, jo. A stejně na to tak nějak jako kouká tisíce lidí, 10 000 lidí, jo. Pořád na to lidi koukají ve velkým. Takže motovlogy jsou o ničem, jsou absolutně o ničem, ale je to prostě věc, která lidi baví. Protože každý si najde něco svýho. A takže jakmile tam se ti před tebou rozsvítí CZ motovlog, odkubí se, tak se na to ani nekoukej, jestli tě to nebaví. Jestli ti to přijde jako totální píčovina. Jo?